Každý Fortnite match má tři fáze. Early game, mid game, anebo end game, nebo tak řečeno late game. My se na tyhle fáze podíváme a vysvětlíme si, jaké strategie používají prohráči, jako je například Benji Fishy, Clicks nebo Reed. Od nich jsem taky čerpal informace do tohoto videa, ve kterém se podíváme na poslední část meče, a to late game. A hej, pojďme pro tohle video dát cca 1300 lajků. Já doufám, že se ti tohle video bude líbit a že se po případě dozvíš něco nového. Jo a dej odběr. 20 000 soon guys. Abychom to vzali úplně od základu a postupně, tak jsem celé video psal do bodu, takže tady vlastně držím nějakého skriptu a chtěl bych vlastně late game rozebrat úplně od samotného základu, co to vlastně late game je, až po fázi, kde vlastně už si v late game a říct si nějaké strategie a typy a triky. Late game je finální část hry, kde jsou vlastně moving zóny a zone circle jsou celkem dost malé, tudíž už se hraje na close. Díky tomu, že v late game je topka hráčů daného lobíčka, tak se hraje na boxy a tarpování. Zároveň je to teda i nejtěžší fáze hry, a to především ve scrimech nebo turnamentech. Dřív než teda začneš late game hrát, tak se do ní logicky musíš nějak dostat. Obecně pokud hraješ champ divize, tak většina lobby se chce dostat do late game, protože tady je to fun největší. Proto pokud si hráč, který má spíše pasivní game style a čeká spíše na late moving zóny, tak dropuj na méně obsazovaná místa, na počas early game i mid game se lootí. Ale samozřejmě pokud si dobrý agresivní WK hráč, tak mid game fighty vynechovat rozhodně nemusíš. Ale pokud jde fakt dostat se do té late game a hrát prostě fakt ty late zóny, tak bys možná mohl zvážit vynechání nějakého toho mid game fightu. Ale jo, that's just my opinion, to znamená, že hraje jak umíš a jak ti to nejvíce vyhovuje. Všechno se to odvíjí od tvého gamestylu, protože například hráč Reed je agresivní hráč a má dobrý peace control, tak ten moc midfighty nevynechává. No a co ty, jsi spíše agresivní nebo pasivní hráč? No a konečně se dostáváme do late game fáze, kde bychom si mohli říct pár tipů a triků, kvůli kterým si určitě tady. Informace a typy a triky jsem čerpal ze zahraničních kanálů a od prohráčů, to znamená, že všechny odkazy, ze kterých jsem čerpal, máš v popisu tohle videjka. Big shoutout pro ně. První věci, na kterou se podíváme, je to, čeho potřebuješ v late game nejvíce. A to díky rotaci, tarpování, materiál. Jak ho zbytečně nevyjistit a popřípadě doplnit? Protože asi těžko budeš hledat někde při tarpování strom, který by se mohl vytěžit pro refill. Právě proto tady jsou impact fragy. Impact fragy jsou fragy, které bereš za účelem doplnění něčeho. Právě například matra, munice nebo healu. Jelikož si v late game konstantně v pohybu tarpuješ, atakuješ, tak impact fragy jsou pro tebe hodně worth it. Impact fragy se hodně dobře berou proti hráčům, kteří mají vůči tobě v daný moment nějakou nevhodu, například rotaci do zóny. Udává se, že minimum, kdyby si měl zvažovat refill matra v late game, je od 500 matra. Takže pokud máš cca 500 matra v late game, tak hledej nějaké impact fragy a refilluj matro. Nicméně impact fragy nejsou jedinou cestou, jak můžeš v late game provadit refill. Můžeš taky použít harpunu a matra si jednoduše přitáhnout. Abys taky nemusel každou chvíli zbytečně impact fragovat, tak je taky dobrá cesta matra zbytečně nevejistit. Když jsem zmiňoval vejistění, tak jsem myslel rotace a tarpování, protože terik je bez pochyby ta spotřeba matra největší. K rychlé rotaci používej utilitky, a to například bounce pady nebo shockwave granáty. Ty ti mohou sevnout tuny času a matra. No a chápeš, jako správná socka používej již použité utilitky od oponentu, aby si nemusel zbytečně vejistit své. Při tarpování používej místo boxových tarpů trojuhelníkové low material tarpy, které ti taky můžou sevnout hodně matra. Tedy tarpy, které obsahují platformu, jednu stěnu a schody. OK, pojďme se přesunout na další věc, a to je endgame loot. Jelikož se v endgame nebo late game setkáváš s velkým nátlakem, v angličtině pressure, tak budeš potřebovat zbraně s rychlým fire ratem, například SMGčka nebo tacky. Potom samozřejmě například nějaké utilitky, jako jsou shockwave granáty. No a co se týče healů, tak ber healy, které jsou buď instantní, například flopry, nebo healy, které jsou rychle na use, například minička. Protože asi těžko budeš tam někde uprostřed tarpování používat medkit, který ti zabere 10 sekund. Další věci v late game jsou rotace. Jak jsem říkal, tak jako ty, tak i tví oponenti se budou dívat pro impact fragy. No a když budeš právě ty v té nevýhodě, že budeš mimo zónu a budeš muset rotovat, tak tvým cílem je určitě rotovat tak, aby to bylo pro tebe co nejbezpečnější a co nejméně nákladné na materiály. Každá zóna má svou mrtvou část, neboli dead zone. Je to vlastně část zóny neboli okraj zóny, kde hráči rotují nejméně. Místo toho, aby si direktně rotoval do zóny, využij právě tu mrtvou část zóny a rotuj spíše okrajem. Hodně hráčů dělá jednu a tu samou chybu, a to je to, že zkrátka zónu v late game podceňují, a to je obrovská chyba. Správná dřívější rotace ti může úplně v klidu zachránit celý zbytek hry.
No a potom tady máme layers, neboli vrstvy. High ground, mid ground a low ground. Tohle jsou tři základní vrstvy ve Fortniteu. High ground je logicky od počátku nejlepší pozice, máš kontrolu nad fightem a celkově nad celou endgame. Nicméně je taky těžší na získání a ještě složitější na udržení. Proto tady přichází mid ground, který hraje 60% hráčů v daném late game. No a potom tady je low ground, což je ve většině případů, neříkám, že ve všech případech, ale ve většině nejhorší vrstva. Low ground hrají hráči, kteří mají například málo matra. Jelikož jde o získání největší výhody, a to high groundu, tak se počas celé late game dívej, jak to s high groundem vypadá a popřípadě jak ho převzít. Ale ber taky ohled na to, jaké máš možnosti, konkrétně na své matra a utilitky, protože budeš muset svůj high ground držet, popřípadě se vyhnout fall damage pomocí bounce padu nebo shockwave granátu. High ground si nejlépe udržíš pomocí metálu, konkrétně teda platformy a střížky. You can see me building only floors, no cones, and this is only because I saw that there are trees and later there will be rivers, so even if I fall down I will be okay. But if this is not there, I would put floor and cone. Ale pokud ti to tvoje možnosti nedovolují, tak je blbost pushovat high ground, když na to nemáš matra a utilitky. V takovém případě je lepší hrát mid ground nebo low ground, no a dívat se po impact frazích. Pokud teda hráš mid ground, což je vlastně nejhranější vrstva, tak tady se nejvíce tarpuje a tuneluje. Pokud hráš low ground, tak tady si dávej pozor na hráče, kteří jsou agresivní, protože hledají impact fragy, aby se mohli dostat na mid ground nebo high ground. No a pokud hráš nejlepší část, a to je high ground, tak tady si dávej pozor na hráče z mid groundu, protože ti se ti budou snažit high ground převzít. No okej, pojďme si udělat rychlý recap celého videjka. V late game se snaž co nejméně plitvat matrem a využívat nevýhody oponentů. Dívej se po impact frazích, nepodceňuj zónu a rotuj včas, využívej mrtvou část zóny, nauč se dát jednotlivé vrstvy v late game, mid ground, low ground, high ground a používej správný loot. Pokud jsi vlastně late game trvat i mechanicky, tak jsou na to skvělé mapy v kreativu ve field kreativu, kde máš vlastně moving zóny a ten pressure je tam hodně reálný. Máš tam vlastně reálné hráče, reálné zóny, reálnou rychlost zón, takže si myslím, že to je skvělý způsob, jak late game zóny trénovat. No a jo, that's it, tohle z toho videa úplně všecko. Já doufám, že si tohle video líbilo, že se popřípadě dozvěděl něco nového. Pokud ano, budu moc rád, když použiješ můj support creator code Holobix, už nás něco přes 250 a pokud dáme 600 supporterů do konce února, což je nemožné, tak někomu z vás giftnu random skin. Díky moc za veškerou podporu, mějte se pěkně, no a my se uvidíme 26. u dalšího videa. Bude speciální, tak stay tuned. Zatím, čus.